až tak úplně daleko, takže skvělý můžete za náma dojet. Každopádně my tu fotografii ještě dneska umístíme na naše facebookové stránky. My bychom byli moc rádi, abyste se stali našimi fanoušky a můžete se na té fotce dokonce i označit. Já myslím, že to už jako víc nabídnou se na ní nemůžeme. Tak jo, těma rukama nehejbat, protože to se nám na té fotce maže, jo? To potom není hezký. Takže až dostanu povel, že budeš jim ho připravený, tak budu počítat do tří. A vy uděláte ten úplně největší bordel, jaký umíte, protože to je na té fotce ze všeho nejvíc znát. Já to chápu, že ještě je to na chvíli, tak jako nedávajte ty ruce dlouho, oni se vám trošku zbělají. To já dělám s vámi, ono to fakt hezky svítí na té fotce. Takže každopádně můžem. Raz, dva, tři, ahoj! No, skvělý. Každopádně ta fotografie má několik specifik, je to jedno z nich, že já na ní většinou nebývám, to druhé je, že ji děláme hned dvakrát. Takže všichni ruce nahoru a pozor! 1, 2, 3, ahoj!